Čau a vítejte po dlouhé době zpátky na Potítku. Dneska vidíte trošku nové prostředí. A dneska natočím jenom kratičký vlog, aby tady na tom kanále něco bylo aspoň. A chci taky vysvětlit, proč tady tak dlouho teďka nic nebylo. A jde o to, že jsem teďka po návratu z Číny se ze mě stal typický absolvent filozofické fakulty, protože jsem nezaměstnaný a bydlím u rodičů. A sice je to jenom na 2 týdny, ale i tak je to pro mě dost deprimující záležitost. Nechápu, jak to někdo může vydržet několik měsíců. A pokud byste čekali, že v takovéhle situaci budu mít hodně času, tak budu moc točit hodně videí, tak to funguje přesně obráceně a mám problém ráno vstát z postele a provést tak náročné úkony, jako vyčistit si zuby a oholit se. Ale dneska jsem se teda konečně dokopal aspoň k tomu, že udělám krátký vlog a od příštího týdne bych konečně měl zase chodit do práce a mít vlastní bydlení, takže zase se vrátíme, doufám, do původních kolejí potítkových. A ještě poslední technická, už přece jenom se překlápíme pomalu k jaru, takže zase ubyde zábavných videí a přibyde videí pro maturanty. Ale plánujeme tak nějaké podcasty, ještě uvidíme, co z toho bude. No a o čem teda má být dnešní video? Když jsem dělal posledně pořád o braku literárním, o tom s nějakém fantasy, tak jste mě psali občas do komentářů, že OK, tohle je brak, ale jak se teda pozná nějaká ta hodnotná literatura, tak jsem si říkal, že o tom taky můžu něco povědět. A asi tušíte, že na otázku, jak se pozná hodnotná literatura, neexistuje žádná odpověď. Kdybychom měli jednoznačné nějaké měřítko, tak můžeme vytvářet hodnotnou literaturu pomocí nějakých programů na počítači. Roli samozřejmě hraje i čtenář, roli hraje nějaká ideologie a no, spousta dalších záležitostí. No, každá literární škola požaduje od kvalitní literatury něco jiného. No, učitelé často v nějakých těch úvodech do interpretace textu používají třeba nějaký úryvek z dětských knížek. Já zase s oblibou jsem si vytvořil příklad s automatem na kafe. Že když si představíme nějaké literární dílo, že je automat na kávu, takový ten klasický, co vždycky stojí v práci nebo ve škole někde na rohu, jo, tak vždycky si vezmete různou školu a ona vám to vyloží úplně jinak. Jo. Máte formalismus, tak ten bude zkoumat akorát to, čím se káva liší od čaje, dejme tomu. No a pak máte, já nevím, nějakou feministickou literární kritiku, tak to bude nejspíš zajímat, že teda káva je vždycky ženského rodu, ale nějaké třeba ty starší kritiky bude zase jako, jim bude vadit, že v tom automatu není žádný čaj, který je mužského rodu a že to je teda jako moc nevyrovnané. A pak máte postkoloniální kritiku, ta si třeba všimne toho, že černých káv je tam 10 a bílé kávy jsou tam jenom 2, ale ta bílá káva je přesto dražší. A tak ten automat na kafe vloží jako nějakou metaforu jeho afrického apartheidu. No a postmoderní literární kritika, ta se vám bude snažit dokázat, že ta káva vlastně vůbec není káva. A nejspíš bude mít pravdu postmoderní kritika v tomhle případě. No, ale takže samozřejmě tohle je spíš vtip, i když tak to víceméně funguje. Ale můžu se pokusit vám říct, jak já sám si definuju hodnotnou literaturu. A obecně, jak dělíme vlastně hodnotnou literaturu, brak, případně kánon, to jsou všechno trošku odlišné termíny. Jo. Takže obecně třeba v západním světě, nebo řekněme v té angloamerické literární vědě, tam se oni to dělí jakoby na literární prózu a žánrovou prózu. Jo, a žánr automaticky jim spadá vlastně do té kategorie jako laciné nebo brakové literatury. A v tom angloamerickém prostředí obecně platí taková ta definice, že pokud je nějaká knížka vyloženě žánrová, tak skoro automaticky nemůže být jakoby hodnotná. Jo? A když se na to podíváte, tak tohle jako platí. Do velké míry, ale ne 100% samozřejmě. No, protože obecně, pokud zkrátka nějaký autor se snaží držet literárního žánru, tak automaticky prostě píše pod nějakých schémat a prostě musí naplňovat nějaká předem daná žánrová očekávání. No a nevyhne se klišé a nějakým tropám, jo, takovým nějakým těm vzorcům, které jsou nezbytné pro ten žánr. Jo. Ale samozřejmě to není nezbytně nutné. Když se podíváte třeba na detektivku, tak ta z naprosté většiny, z 95% je braková. Ale jsou autoři jako prostě Čapek, Škvorecký nebo ze zahraničí Chesterton, kteří psali detektivky, které tak nějak obecně považujeme i za literárně kvalitní. Podobně třeba v žánru sci-fi, že Arthur C. Clarke je považovaný za autora
kvalitní literatury, přestože je to klasická žánrová tvorba, to, co on píše. No a zároveň se taky občas uvádí ten rozdíl mezi, řekněme, žánrovou a literární tvorbou v tom, že žánrová literatura nebo braková literatura slouží čtenáři k tomu, aby se vlastně utekl pryč ze svého života, aby chvíli zapomněl na své problémy a jenom si prostě četl tu knížku, kde buď teda řeší problémy někoho jiného, nebo aspoň mu to dovolí zapomenout na problémy vlastního života, nebo problémy života vůbec. Zatímco, řekněme, hodnotná nebo krásná literatura, jakkoliv to chcete nazývat, tak ta funguje obráceně. Tam se používá často ta fráze, že pomocí klasické literatury se utíkáme k životu, nebo do života. Víme, že klasická literatura tady není od toho, aby jsme si její pomocí nějak prostě zapomínali na problémy vlastního světa, ale naopak, abychom jejich pomocí ty problémy zkoumali a snažili si je lépe pochopit. A jo, všimněte si, že jo, obecně platí, že u básníka, a básníka nemyslím někoho, kdo píše básně, ale zkrátka autora kvalitní literatury, tak jeho hlavním úkolem by asi mělo být zkrátka objevit něco, co se nikomu jinému objevit nedaří, anebo popsat jednoduše něco, co nejde popsat prózou. A opět prózou nemyslím nezbytně, že to není ve verších, ale že to je prostě jazyk, který není básnický. A proto je dobré si všimnout, že literatura obvykle jako nevyjde dobře ze situace, kdy se pokusí popsat nějakou reálnou historickou situaci. Nebo důležitou reálnou historickou situaci. Jo, tady klasický případ se uvádí, jo, přistání na měsíci. Armstrong s Aldrinem. Jo? Na tohle téma vzniklo strašná spousta básniček, ale nikdo žádnou dneska už nezná. Protože přistání na měsíci bylo pro lidstvo tak zásadní událost sama o sobě, že prostě nemá smysl se pokoušet ji stvárňovat nějak básnicky. Jo? Jako proč? Spíš básník by třeba se měl pokusit vystihnout, já nevím, jak asi vypadala první stopa člověka na měsíci. Jo, nějaký takovýhle detail, kterého si nikdo jiný nevšimne. A z tohohle důvodu, a teďka už zase mluvím za sebe, já nejsem jako velký milovník historické literatury. A především třeba literatura, jakoby fiktivní literatura, která se zabývá holokaustem, je podle mě jako úplně zbytečná tvorba z větší části. Jo, protože zkrátka holokaust je téma samo o sobě tak silné a jako poskytuje tolik pravdivých příběhů, že podle mě nemá ani cenu jako si vytvářet nějaké fiktivní příběhy na pozadí holokaustu, jo? Nebo obecně druhé světové války. A samozřejmě opět to neplatí stoprocentně. Sám jsem mluvil o modlitbě pro Kateřinu Horovicovou. Ale tam nejde o to, že by primárně o to, že by ukazovala zkrátka ty hrůzy holokaustu, ale spíš o to, že ukazuje zkrátka tu moc lidské řeči, persuaze a těchto věcí. Jo, je spousta dalších zajímavých knih, které jsou fiktivní, i když Kateřina Horovicová je hodně inspirovaná skutečnou událostí, to nevadí, ale které jsou vyloženě fikce a které mají smysl. Jo? Napadá mě kniha, myslím, Martin Amis, se jmenuje ten autor, Šíp času. Jo? To je taky kniha o válečném zločinci a to je zvláštní v tom, že se odehrává pospátku ten děj. No, tohle se pokoušelo vytvořit hodně autorů a málo komu se to podařilo. A zrovna tady v tom šípu času to funguje docela dobře. Jo, a zase tam to má smysl třeba pro tu absurditu situace, kdy jo, ten děj se odehrává pospátku, takže my ve výsledku jo, nacisti v Osvětimi v Pecích vytváří novou rasu. Že? A tohle opět, jo, tady má smysl si vzít to historické téma, protože to děláme proto, abychom jo, z nějakých estetických důvodů, abychom mohli objevit nějaký nový koncept. No, ale obecně ve většině případů mi přijde, že popisovat nějaké skutečné velké historické události pomocí fikce nemá moc velký smysl. No. A nebo když už, tak by to měl být takové nějaké události, na které se zapomnělo. A my bychom si měli připomenout třeba prostřednictvím nějakého románu, a díky tomu třeba by se jim začala věnovat větší pozornost a začaly by u nich vznikat i nějaké texty vědecké. Jo, napadá mě zkrátka, a nevím, všechny ty zločiny je koloniální. Jo, všichni víme o holokaustu, všichni víme, že to bylo strašné a špatné. Ale jako myslím, že moc lidí už neví, co dělaly evropské koloniální mocnosti třeba v Jižní Africe nebo obecně v Africe. Že moc nevíme jako zločiny Angličanů v Indii a v Číně jo, během opiových válek. A nebo když se podíváte do Ameriky, tak vlastně vyhlazení původních obyvatel
my si spíš jako romantizujeme v literatuře nebo v umění. Ať už je to Vinnetou, nebo ať jsou to filmy jako Tanec z vlky a tak podobně. No, ale myslím, jako osobně neznám žádnou fikci, která by se jako nějakým realističtějším nebo surovějším způsobem vypořádávala třeba s vyvražděním Komančů a jo, s všemi těmihle záležitostmi. No, ale říkal jsem teda, že ještě rozdíl mezi kanonickou literaturou a hodnotnou literaturou a zároveň mrakovou literaturou samozřejmě. Dobře, obecně, co je vlastně ten kánon literární? To, co se většinou učíme ve škole. No, to je nějaký soubor textů, které se společnost tak nějak shodla, že považujeme za důležité pro vývoj naší kultury. A samozřejmě spousta těch textů, které jsou kanonické, tak jako ta estetická hodnota u nich není kdo ví jaká. Když se podíváte na historii, na to, co se učíme ve škole, třeba z historie české literatury, tak takové ty texty jako Podkoní a žák a Zvířecí rada, tak jako to už dneska asi, že bychom nějak měli z toho estetický zážitek, když tyhle texty čteme, to asi ne, že jo. Ale tyhle texty jsou důležité zkrátka jenom proto, že si na nich můžeme ukázat, jak se formovala ta česká slovesnost. A zkrátka, pokud někdo se chce považovat za vzdělaného člověka, tak by asi tyhle texty měl znát. Stejně jako by měl umět trojčlenku a znát nějaká pravidla, soustavy prvků v chemii a tak podobně. A opět neplatí to nezbytně ani u starých textů, že? Je spousta starých textů, které jsou dodnes zábavné číst a mají velkou hodnotu. Ať je to Dantova komedie, nebo Cervantes, Don Quixote, samozřejmě cokoliv od Shakespearea. No. A zároveň taky, co platí o literárním kánonu, zkrátka mění se. Přibývají do něj nové texty a některé texty ubývají. Já tedy s oblibou uvádím autora Ludovika Ariosta, byl italský básník, který napsal hrdinský epos Zuřivý Roland, tuším Orlando Furioso se to jmenuje. A tohle je kniha, která vlastně půl tisíciletí tvořila jako literární kánon západní, ale asi před 100 lety najednou se začala vytrácet a dneska už Ariostova Zuřivého Rolanda nezná skoro nikdo, kromě odborníků. No, pokud jste četli Zuřivého Rolanda od Ariosta, nejste studenti italské filologie, tak mi napište a vám pošlu věcnou cenu. A samozřejmě občas taky vliv má na kánon literární má vliv i ideologie. Když se podíváte na to, co tvořil literární kánon v polovině minulého století, a něco z něj přetrvalo i dodnes, že? Jako dodnes tuším, ještě se považuje za literární kánon český Očenášek, Romo Juliatma, nebo Páral. Zrovna třeba tyhle dva autoři, myslím, že pomalu, ale jistě se jako vytratí z povědomí. Je třeba příští generace už se o nich ani nebude učit. Doufám. No. Nebo případně i texty autorů 19. století, které dřív se opět považovaly jako samozřejmě za nutnost mít je přečtené. A dneska už je zná málo kdo, nebo je znáte jenom jako takové ty, taková ta hesla ze slovníků a z učebnic, jako je Ignát Hermann a Irma Geislova a Jan z Hvězdy. Že to už jsou autoři, kteří ve své době opět byli důležití, ale zkrátka čas pomalu jim to místo v literárním kánonu sebral. No a ještě jedna věc, kterou chci zmínit, je, že už jsem říkal, že literární kánon, že tam není nezbytně nutná jenom estetická hodnota toho díla. A proto my obecně považujeme za součást literárního kánonu třeba i texty od Tolkiena. A tuším, že v tuhle chvíli už můžu bezpečně prohlásit, že součástí západního kánonu je i Harry Potter. A proč? My se můžeme přít o tom, jestli Tolkien a Potter jsou nebo nejsou vysoká literatura, nebo jestli jsou to jenom žánrovky, jestli je to jenom brak. Ukáže čas pravděpodobně. Ale v případě Tolkiena už víme, že ta kniha prostě byla zásadní pro vývoj západní kultury. Už protože ona vlastně ustanovila literární žánr, fantasy, který je dneska dominantní na trhu knižním. Jo? A tuším, že velice podobně můžeme mluvit i o Harry Potterovi. Totiž, že to je kniha, která se stala součástí naší kultury. Že na něj zkrátka odkazují politici, odkazují na něj jiní umělci, a zkrátka i o Harry Potterovi můžeme úplně v klidu prohlásit, že už je z něj součást literárního kánonu, přestože třeba ty estetické hodnoty zas tak vysoké nemá. No a poslední věc, tohle by bylo tak k kánonu a říkal jsem, že osobně ještě řeknu, co podle mě konstituuje
hodnotnou literaturu. V případě poezie je to podle mě vždycky forma. Nebo i dramatu. No, tam taky vždycky forma hraje zásadní roli. Příběh u epiky, u epické poezie nebo u dramatu je vždycky druhořadý, podle mě. Když se podíváte na Shakespeara, tak on nenapsal jediný vlastní příběh. On všechny jeho příběhy jsou jenom výpůjčky od jiných autorů, nebo i z nějaké třeba lidové tvorby. Ale Shakespeare je tak slavný proto, jak dokázal ta svá díla zpracovat formálně. Jo, jak pracuje s veršem, či většinou s blankverzem, jak pracuje s jambem, ty jeho dvojsmysly, jo, nekonečné. To, jak využívá i vlastně zvuk anglického jazyka, to všechno, to jeho dílo posouvá o krůček dál. A to též můžeme říct o ostatních velkých básnicích historických, u kterých není pochyb o tom, že jsou jejich díla hodnotná, že jsou součástí kánonu. Dante, Milton, všechny tyhle texty jsou formálně propracované úplně do nejmenšího detailu. A ten děj samozřejmě je součást toho u epické poezie aspoň, ale není to tak důležitá součást, jak byste čekali. No a pokud jde o prózu, tak když se podívám opět na ten literární kánon evropské literatury prozaické, tak podle mě největší roli tam vždycky hraje to, jak ta proza dokázala zachytit nějak duch své doby a duch kultury, která ten text stvořila. Obyčejně za nějaký první extrémně významný evropský prozaický text se pokládá Don Quixote od Cervantese a ten je zajímavý v tom, že jeho prostřednictvím zkrátka vidíme vlastně přechod, ten pomalý přechod ze středověku do novověku, kde v Donu Quixotovi už ten rytíř je vlastně jenom terčem posměchu. A zároveň i, jak to píše Kundera, tak Don Quixote ukazuje, že neexistuje jenom ta jedna pravda, ten jeden teleologický a teologický narrativ, ale že těch pravd může být víc. A potom se postupně posuneme zkrátka k Balzacovi, který zase postihuje nějak v těch svých textech pomalý ústup monarchie a nástup střední třídy. Pak přijde Kafka a ten píše o tom též, o čem píše Balzac, ale všímá si už toho, jak tenhle ten proces je pro evropské společenství degenerativní a jak se v tom individualita lidská začíná ztrácet. A pak přijde postmoderna, už je to Kundera nebo jakýkoliv jiný autor, Eco. Kdokoliv další. A tihle autoři zase ukazují zkrátka už opět to, o čem jsem tady mluvil mnohokrát, že ty velké příběhy už ve současné společnosti nemají místo. Ja, takže tohle je zase něco, co u hodnotné prózy většinou nás zajímá. No opět samotný příběh většinou nehraje tak velkou roli, že u Kundery ty příběhy jsou víceméně, oni parodují opět brak literární, že? Když se podíváte třeba na žert nebo na nesmrtelnost. No a u Dona Quixota ten příběh nedává smysl, že? Sancho Panzovi vyrazí asi 130 zubů v celé té knize a nikomu to nevadí. Takže samozřejmě, abych se vrátil na začátek, říct, co je hodnotná literatura, nejde. Rozdíl hraje ideologie, rozdíl hraje literární škola, kterou sleduje člověk, který o literatuře vykládá. Ale pokud se podíváme na ty texty, které zkrátka přežily ten test doby, jako je prostě Shakespeare, Milton, Karel Hynek, Mácha, tak v případě poezie bych řekl, největší roli hraje formální zpracování, v případě prózy hraje největší roli to, jak se postihne, jak se podaří autorovi postihnout nějakou tu změnu paradigmatu. No, takže to byl jen takový krátký, hádám, že lehce depresivní vlog, aby se na tomhle kanále něco dělo. Od příštího týdne už se snad vrátím do práce a tedy i do zajetých kolejí a začnu sem zase spát nová videa. A takže to je asi všechno, no. Ještě nevím, co budu dělat příště. Pokud to zjistím do té doby, než tohle video publikujeme, tak to hodíme na obrazovku. A jinak klasicky nás najdete na Facebooku a na Patreonu a na YouTube a já uvažuji nad tím, že si založím snad ten Instagram konečně, nebo Twitter. Nechce se mi do toho, ale všichni kolem mě říkají, že to je pro YouTube kanál nezbytné. Uvidíme.